Takže dobré ráno všem. Ono je v Česku máte, jak se říká, skoro půlnoc. A já už od půl šesté zhůru. Ono jediný důvod byl, protože 6.50 tady místního času přijede řidič z Boltu a odveze mě do města, kde máme se tady s místní průvodkyní Janou, která je ze Slovenska a žije tady. No takže maska, to mám jako celodenní výlet, že jo, takže snídaní bych asi v hotelu nestihl, ta hotelová restaurace otvírá 6.30, no a 20 minut na snídaní asi fakt málo, takže. Tak jsem si ráno vydal tady do místní večerky, říkám, bylo to napsané non-stop, tak tam jdu, no samozřejmě tma, zhaslé, zamklé, nikdo nikde. No a tak co, za chvilku se dívám a vedeme stojí skuter a starší panunka říkala, pojď, já ti někam zavezu. Říkám, kde je otevřený market open, a já říkám, ty vole blázne. Říkám, na tom skutru bez helmy, říkám, z mojich přes 100 kilo a 50 z postelu, říkám, kdy to nezeleze. No teď vím, že on sklápí stupačky, takže ukazuje, pojď, sedni, tak jsem sedl. No a fakt jsme jeli, no mají mi zavezet do té večerky, do toho marketu tady, jich místil a říká, že počká, že mi ukáže, že mě ještě odveze zpátky, no tak to se si nakoupil v klidu, že? No a fakt, no mají mi zavezet zpátky, až těsně ku hotelu, asi 200 metrů, kde on asi bydlí. A říkám, dávám mu 20 a on, že jako ukazuje, že tam i zpátky, že jako víc jako money. A říkám, tak jsem mu dal 100 a už byl spokojený, už se ukáňal, ale máš zemi zase, no tak. A tak. Já myslím, že tady stíli jsou vděční za každý příjem, který mají navíc, jo, tak. Ale já myslím si, já jsem se s tím ještě vždycky nesetkal, že byste třeba někdy stali u cesty a jenom vám ukázal, jo, a jste v Česku, ve světě, jo, a tak. Jsou takový asi ochotní najít Tajci. No. Tak já se s vámi dneska rozloučím. Uvidíme se během dne někde, ale to pak uvidíte. Já tady budu mít třeba poledne, vy budete mít dopoledne, no tak uvidíte podle ten časový posun, jo. Já se vracím v 18.00 na hotel, to u vás budete mít někde kolem oběda, takže ale kam? A co to bude? Ale bude to jízda. Tak zatím čau. Takže vlastně zdravím tady z taxíku a jedeme vlastně tady mladá paní Rizela, paní Žička, přímo před hotelem. Je to taky ze společnosti Bolt, ale my jsme slyšeli to tady trošku na radio, ale to nevadí. No, tak pojďme kam na zaveze, no tak vůbec nevím, kde to jedem. Já vím, jak co je za výlet, ale nevím, kde to jedem. Máme někde v našem městě, takže ono jako tuším, že to asi bude, ale to vám zrovna můžu říct, jo. To je překvapení, jak jsem říkal v předchozím videu. Spal jsem době, že člověk má nevěrný zaspit, že má zaplacený nájezd, jo. Ten celý výlet. Jo, to je horší, jak stávat na 5 šichtu. Jo, tak když člověk nemusí stávat, tak si přispíš, jo. Může stávat 7, 8, 9, mám člověk domů, já si se mám na sami podívat později, že vždycky stávám tak, včera se stávám třeba 7 hodin, jo. Ale vím, že můžu když se otočit na druhý bok a spát, že jo, ale dneska nemůžu. Nesmím zaspat, když je to zaplacené už jednu, jako platila to ta Jana Pivotky, ale bylo by to hloupé, že jo, kdybych se neúčastnil, ale to musel ze svých dávat, že jo, pak jak by se to řešilo, že jo. Ale tak to nevadí. Já to nevadí, nebudu okecávat. Tak se uvidíme, když tak až na tom pilotě. A jak jsem říkal, neprozadím. Do té doby nic, až to uvidíte odpoledne. Čau. Natypujeme na motor, nevím, že zapach ta pomáhá. Ale já pozdravím tohle, čekal si, že katamarán, že tady kvůli, nějaké pomáhá. Čekal si, že pojďme na svou stopku a nic, jdeme takové pijánkovou jízdu. Tak, uvidíme se. Až všechno na kvůli někde na té pláži, nebo někde zatím, ale. Plouváme na ostrov a tady se budeme
tady koupali, já nevím, že? Nebo 3 hodiny, ale nevím. Everybody needs to go to get the... Okay, we have only long, too long till more. Please go very quick. Jedeme. A co tam převedem? Tady se budeme koupat se do dělníky prvé oběda na hodí. Tak uvidíme, co bude. Tak, čau.